Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobot, všechny fanoušky hry American Truck Simulator, řidiče, řidičky, hráče a hráčky u speciálního videa z nového DLC Texas pro hru American Truck Simulator. Jako první je potřeba říct, že se díváme na záběry z Early Accessu, takže hra se může od konečné podoby malinko měnit, ale nemyslím si, že se tak stane. Takže to jenom tak na začátek, no a pojďme se podívat na to, co nás dneska čeká za zakázku. Takže v rámci této epizody povezeme tahače Kenworth a pojedeme z Abilene do Bronzevillu, úplně na samém jihu Texasu, a doufám, že tam se podíváme, že tam uvidíme kosmodrom, který tam je, takže bychom tam měli vidět rakety, odpalovací rampy nebo startovací rampy, to jsem řekl špatně. Čeká nás 579 mil, váha nákladu je 57 tisíc liber. Takže to je jenom tak, aby jsme věděli, co dneska pojedeme. My se stejně hlavně budeme zabývat tím obecným, co nás v rámci American Truck Simulator, co nás v rámci nové mapy Texas čeká. Takže můžeme se vydat na cestu. Na začátek ještě chci říct jednu věc, a sice jedu s volantem Logitech G29 a k řazení používám řadící páku Thrustmaster TH8A. Takže pokud by mě to řazení úplně nešlo, tak prosím vás, přivřete trošičku oči, není to úplně tak jednoduchý. Takže myslím si, že to podstatný jsem řekl, no a my se můžeme mrknout na to, co nás čeká v rámci nové mapy Texas. Jak jsem říkal, už jedná se opravdu o velikánskou mapu, nebál bych se říct, že velikánskou, kde nás čeká plno zajímavých míst k prozkoumání. Pojďme se pustit do těch největších, nebo pojďme si podívat na ty města. Do hry přibude celkem 29 měst, včetně těch ikonických, jako je Dallas, jako je Houston a nebo hlavní město Austin. V rámci toho Austinu tam jsem nebyl, tam by nás mělo čekat plno opravdu zajímavých ikonických míst. V rámci toho Austinu tam jsem se nepodíval, byl jsem v Dallasu, byl jsem v Houstonu. A samozřejmě v tom Dallasu jsem našel třeba jednu ze zajímavostí, což je ta horská dráha. A v Houstonu samozřejmě jsou taky zajímavosti, o té si řekneme ještě později. No a s těma velkýma městami, s těmi velkými městy do hry přichází i samozřejmě rozsáhlá silniční síť v rámci nějakých sjezdů, nájezdů, výjezdů v těchto oblastech, takže tam je potřeba si dát samozřejmě potom bacha, abyste nikde nezabroudili. Například v tom Austinu je 9 firm, kde je možný nabírat nebo vykládat náklad. Jsou tam 3 velikánské průmyslové zóny v tom Austinu, který můžete navštívit. Takže samozřejmě v rámci té rozlohy té hry to budou v obrovský města. Jo? Vidím ještě San Antonio, mě napadlo teďka, že samozřejmě i to San Antonio bude zajímavá záležitost. Takže určitě to je jedna z věcí, kterou je potřeba zmínit. V rámci Texasu nám do hry přibude ikonická Route 66. Kdo by neznal Route 66? Ta se nachází tady v severní části mapy, tam jsem se ještě taky nedostal. Takže uvidíme, nicméně vývojáři říkali, že by to tady mělo být. Route 66 nebude nějaká vyasfaltovaná cestička, měla by to být dokonce jenom taková nějaká prašná záležitost. Tak je otázka, jestli to tady není schovaný v rámci nějaké skryté cesty, ale jednoznačně Route 66 hledejte tady kolem Amarilla, tady v této oblasti by se měla nacházet bajná Route 66. V rámci nového DLC nás čeká plno zajímavých zakázek s ropným a chemickým průmyslem, protože samozřejmě, kdo by neznal Dallas, ten seriál bratry Boeingovi, takže Texas to je, nebo aspoň kdysi byl, pupek ropného a chemického průmyslu. Bylo tady obrovské množství nějakých závodů na zpracování této suroviny, takže to bude i nějakým způsobem zohledněno v rámci tohoto DLC, takže v Texasu potom bude k vidění plno zajímavostí v rámci tady této komodity, a v rámci nového DLC samozřejmě budeme přepravovat plno tady těch látek a materiálu, surovin právě pro zpracování ropy.
Takže určitě Dallas, no ale myslím si, že tím největším lákadlem v rámci celé mapy a v rámci celého DLC Texas bude vesmírný program a kosmický program, protože Texas je sídlem asi těch největších vesmírných firem, který vyrábí jak rakety, tak technologie pro rakety. Takže určitě to je jedno z těch největších, co můžete vidět. A jak už jsem říkal na začátku, je potřeba určitě navštívit Bronzeville. A tady v Bronzevillu, přesně tady na konci, potom můžete hledat odpalovací nebo startovací rampy pro lodě Falcon, případně do budoucnosti pro lodě teď nemůžu vybavit ten Starship. Takže tady úplně na konci, na samotným jižním cípu toho Bronzevillu můžete najít. Hele, je to tam moc pěkný, je to tam parádní, stojí tam ty rakety, takže tam se určitě podívejte a bude tam určitě v rámci zakázek směřovat obrovské množství jak stavebního materiálu, tak technologií, protože SpaceX tam momentálně ten kosmodrom teprve buduje, on tam není postavený, takže v tom Bronzevillu je velký staveniště, kde se staví ten kosmodrom. Takže to je jedna z těch lokalit a samozřejmě Houston, zase kdo by neznal ikonickou hlášku Houston, máme problém, takže v rámci Houstonu můžete navštívit tady tuto oblast, je to Space Park a ve Space Parku tady, jak mám zrovna tu šipku, tak můžete vidět zase další velký lodě, i lodě v rámci vesmírného programu. Uvidíte tam, měli by tam být, nebo je tam raketoplán, já jsem tam viděl i toho Falcona, takže tady v této oblasti v rámci toho Houstonu samozřejmě potom doporučuji navštívit, protože vypadá to moc pěkně. Samozřejmě pochopitelně je potřeba zmínit ještě třeba Mexický záliv, na který vývojáři zmiňovali v rámci nějakých svých anoncí k nové mapě Texas. Takže tam, když se mrknete, tak tam najdete určitě taky plno zajímavých, nádherných výhledů v rámci nové mapy. Je to obrovská mapa, opravdu obrovská, tak velkou jsme tady neměli a předpokládám, že další taková velká už do nového, do American Truck Simulatoru nepřibude, už s ohledem na to, že žádnej větší stát není. A musím říct, že ty mapy, které už tady jsou momentálně, tak většina těch států dosud, které byly v rámci American Truck Simulatoru vydaný, tak se řadí do top desítky, plno z těch států, které byly vydaný, se řadí do top desítky, co se týče velikosti států v USA. Takže už budou přicházet jen menší a menší státy. Jo, to prostě už tak velký státy nebudou, bude to menší a menší. Takhle nějak jsem se snažil zhrnout jenom to, co jsem viděl, najel jsem tady jak nějakých 1500 km, víc jsem toho nezhlídl, myslím si, že ale mapa DLC Texas určitě bude stát za to, myslím si, že se určitě vyplatí. No a my tady máme ještě tu otázku z úvodu dnešního videa, a sice kolikátým státem bude Texas v American Truck Simulatoru, kolikátým státem USA, takže Texas je 12. státem USA, který můžete brázdit v rámci American Truck Simulatoru. V základní hře to byla Kalifornie, Nevada, pak tam bylo takový free DLC rozšíření Arizona, no a placený DLC jsou Montana, Wyoming, Colorado, Idaho, Utah, Washington, Oregon, Nové Mexiko, no a 12. státem USA v American Truck Simulatoru bude Texas. Hele, takže doste napsali 12, tak palec nahoru. Každopádně díky vám všem za sledování, díky za lajky, za komentáře, mějte se fajn a na viděnou v Texasu. Čau bando.